Takže čau lidi, já vás vítám u hry Obyvatel on the Bike a dneska se pokusíme dokončit svět 9 a svět 10. No, nevím jak tohle video bude dlouhý, ale chtěl bych sem rozhodně dokončit aspoň ten svět 9, ale to si nejsem fakt jistý, protože já mám přetočený jedno video z jiné takové hry, která vás nejspíše nebude bavit, ale chci to zkusit. No ale buď vyjde za 2 dny, anebo vyjde někdy dřív a tady z tohohle Robloxu Obyvatel on the Bike, tak by vyšla buď asi na konci listopadu, anebo někdy jindy. Takže doufám, že vám to nebude vadit a snažím se být jako aktivní. Měl jsem v plánu vydat video každý den, ale já se to prostě nestíhám natočit, sestříhat, takže budu vykázat zase jedno video, tak za ty 2 dny bych řekl, ale jo, říkám, uvidíme, ale prostě jsem začínající youtuber, tohle je moje 3. video a nevím co dodat. No, ale každopádně teď k té hlavní věci. Obyvatel on the Bike. Já tuhle hru už mám rozehranou, já jsem ji zkoušel hrát s kamarádama a jakoby mě to nebavilo, ale teď když to točím, tak mě to baví a dneska mám plánu dokončit ten svět 9 a svět 10. Tak. Jo. Tam. To problém. Tak, dobré. Jo, když vás tato hra bude bavit, tak budu rád, když dáte like a odběr a uvidíme, jestli podle toho, jak vás to bude bavit, jestli vydám další video z toho, nebo ne, jestli vydám až po breaku, anebo budu vydat dřív, protože to by se mohlo třeba natočit video z Race Worldu, ale to si nejsem úplně jistý, ale každopádně k té věci, kvůli který tohle točím, Obyvatel on the Bike. To je prostě věc, kvůli který jsem to chtěl natočit. Tak a můžete mi napsat třeba do komentáře, jestli byste chtěli vytvořit nějakou Discord skupinu. Jo, vím, má to většina youtuberů, ale protože já už jsem helper v jedné takové skupině mýho kamaráda, takže jsem si říkal, že jestli byste chtěli, byste nějakou vytvořil, ale budu se muset naučit s tou skupinou nějak pracovat, protože já jsem ještě skupinu na Discordu nevytvářel. Odkaz by jsem vám dal, když tak do popisu toho dalšího videa pak. A vlastně teď jediný co zbývá, tak je, abyste fakt napsali, jak vás tato hra baví, jestli mám natáčet nebo ne. Ale podle mě by vás to mohlo bavit, ale fakt nejsem si jistý, ale teď jsem nemožel. Jo, každopádně, Obyvatel on the Bike je v Robloxu, ale jestli si nechcete rozmátit klávesnici, tak by se to úplně doporučoval hrát, nebo myš, ale já nejsem úplně rejžovací takový, nebo nevím, hele,
Dostal jsem nápad na video, pak mě můžete napsat do komentáře, jestli byste chtěli třeba natočit na 4, bude long drive a tak dále. Jo, můžeme pak natočit třeba long drive, a nebo můžeme natočit long drive, Terrarii, pak tak já vám dám pak na výběr do popisku, z čeho byste chtěli video, jestli byste chtěli z Terrarie, nebo zase z Obyvatel on the Bike, long drive a Alta 4, tak stačí napsat do komentu a nás nějak rozhodnu. Já se přečtu všechny komentáře, ale přečtu to úplně všechny komentáře, jestli tam nějaký budou, doufám, že nějaký přijdou komenty, ale nejsem si toho úplně jist, protože mám 5 odběrů, takže asi žádný komentář nepřijde, ale mě to nevadí, když žádný nepřijde, já to video natočím a bude to hotovo. Ale podle mě by vás mohla bavit ta Terrarie, long drive při nejhorším taky, víte, co bude bavit, ale už jsem to slíbil, takže jsem ho mohl natočit, ale tak co už. No, každopádně, nechci nějak někoho kopírovat, vím, že long drive teď natáčí, jsem to si spousta youtuberů natáčí long drive, a si říkal, že jestli by jsem, že by jsem ho mohl taky natočit, a kdyby měl někdo long drive, tak si můžu třeba zavolat přes Discord a můžeme si zahrát spolu a mohli byste být ve videu, a to se podle mě vyplatí, protože já bych chtěl pak s YouTubem pokračovat, ale nevím, jak to úplně dopadne, ne, jak mě YouTube bude úplně bavit, takže si taky rozhodnu podle toho, jak moc mě to bude bavit. No a hlavně podle toho, jak to bude bavit vás. Jestli vás to nebude bavit, jak natáčím videa, tak já klidně skončím, ale nechce se mi končit, takže by jsem byl rád, aby se dal odběr a like, protože jednou můj sen je mít 1 milion odběratelů na svém YouTube kanále. Jo, prostě 1 milion je můj sen, a když se mi nepodaří dát ten milion, tak aspoň těch 100 000 by se mohl dát, a když to se mi nepodaří, tak aspoň těch 1000 odběrů nebo 100, tak by se mohl dát. Těch 100 odběrů je pak můj sen dát, ale jo, to přichází problém číslo 2, jakoby, že já prostě těžil škola, ale taky je problém ten, že úplně mi nejdou stříhat videa, že mi to třeba mám rozstříhaný video, třeba mi to spadne, takže to video pak musím editovat třeba 3krát, stříhat, takže to je ten problém, ale ty videa by vycházely trošku později a dneska si uděláme jenom svět 9, protože jak můžete vidět, moc mi to nejde, ale a tam doskočím, dobře. Já jsem tam nemohl na tom halloweenském kole, já jsem si nemohl doskočit, ale tak si dáme jeden race. Počkáme, než pak skončí, a dáme si jeden race.
Já jsem viděl napodobeninu hry Oblivion on the Bike of Hell, ale to fakt točit nebudu, protože je to prostě i copyright věc. Takže to by nikoho nebavilo, pokud vás bych bude bavit tohle Oblivion on the Bike, ale pak přichází problém další. Dochází, jakoby nemám nápad, co natočit, jo? Prostě nemám nápady, takže můžete napsat třeba do komentářů, co by se mělo natočit. Můžu natočit, já nevím, někdy další. Ale natočím asi příští video nejde, když vyjde z Terrarie, ale no, uvidíme. To bude Terrarie, nebo ještě něco dalšího. Ještě jsem se naučil dávat písničky do videí, to vám snad nevadí. Jestli zase šumí mikrofon, je ozvěna, nebo slyšíte klásky sluší, tak se omlouvám. Já tady nastavím na úplně místo, takže já to mám tak pohromadě a navíc mikrofon musím mít skoro na kusy, abyste mě slyšeli, protože ono je to jinak strašně pochý. Když jsem to zkoušel, no to jsem nedal poslouchat. Takže proto to mám blízkou si ten mikrofon, protože jinak by jsem to nemohl natočit. A pokud byste chtěli víc videí o Oblivion on the Bike, tak mě dejte vědět, ale pak můžu třeba se na počítače stáhnout ještě něco jiného, ještě nějakou hru třeba, ale jo, můžu natáčet Minecraft, Roblox, co dalšího, Long Drive, pak třeba Majsmarka můžu natočit, Terrarii, Alt F4, Alt F4 by mohlo být dobrý rage video, no, ale budu se tam snažit nerejčovat, ale to video asi budu natáčet asi zítra, já ho budu natáčet, takže tak, ale dejte mi odběr, like a jak skončí tenhle závod, tak prostě bude konec videa. Nebo když to dojedu. Ale to asi nejspíš nedojedu, protože tam ani nevyskočím. Ale no. Tam je rozskočit. No a to bude pro toto video vše, takže lidi zatím čau.